Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na Datadisk ke hře Watch Dogs, který nese název Bad Blood. No a já už jsem tadyhle doběhl k další misi, která se nám teda po jednom hovoru ukázala na mapě, no a zkrátil jsem si tadyhle cestu pomocí Fast Travelu, který se mimochodem tadyhle v tomhletom datadisku, možná i v prvním díle základní hry, nejsem si jistý, tak se tadyhle prostě provádí pomocí vlaku, takže dojdete prostě na nějakou tu stanici metra a tam už můžete teda pomocí rychlého přesunu se přesunout na jakoukoliv tadyhle z dalších těchto stanic, takže tak. No a my teda můžeme rovnou pokračovat. Já jsem si měl možná tadyhle vzít ještě to auto, sakra, je to docela ještě kus. Slábnoucí signál. Je naše další mise, tak 60 metrů je to tadyhle dole. Takže pozitivní je, že nebudeme muset chodit tadyhle někde na ten most. Tak jako tak. Tadyhle by to mělo být. Tak se na to jdeme podívat, hele. Tak jo, kontrakt byl přijat. Omračte dva cíle. Sheila, I'm at the spawn. I'm about to head in. All right, watch yourself in there. These guys are connected. If they weren't, you know I'd have them behind bars already. Somebody's keeping my hands tied, which means they've got friends in high places. Which means they got the best gear money can buy. I'm counting on that. Don't get too cocky. I'm sending you all the information I've collected on them, so you know just what you're getting into. Thank you, detective. Tak jo, musíme teda získat info o těch profilech. Tohle to není on. Tamhle je jeden cíl, který teda budeme muset omráčit. Tak a tadyhle je druhej. Dobře, dobře, chtělo by to alespoň teda získat veškerý ty... veškerý pozice nepřátel, takže tadyhle je další. Tohle to můžeme odpálit, tadyhle můžeme províst další výbuch. Jasný. Tak jo, přesuneme se zde. Tohle to můžeme odpálit taky, hele. Tak, odvíst pozornost. Výbuch. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, jen pojďte. Jen se ukažte. Tak, kdyby k němu přistoupil tenhle ten týpek blíž. Tak, fajn. Tohle to jste úplně nečekali, co? Tohle to jste rozhodně úplně nečekali. Tak, sorry. Hodíme se tadyhle opět pistolku. Tak, máme úplně vybitou baterku, což je trochu nevýhoda. Tak jo, hlavně jak nás neprozradí a nevidí tady tenhle ten. Tak dobrý, tohle, o tohle bychom se postarali, teďka ještě ty ostatní. Tak tadyhle byla taky někde možnost odpálení, nebo ne? Nejsem si jistý, ale už jdou ven. Už jdou ven. Tak jo, a my vstupujeme do zakázané oblasti. No jo, jen pojďte. Tak, tvůj kámoš je sestřelenej. A jdu si pro tebe. Tak vyda, jeden cíl omráčenej. Teďka ještě ty zbývající, tak tohle to je poslední. No tak jo. No hotovo. Vypaříme se jen z téhletý oblasti. I když nevím, jestli jako je to vůbec nutný, když tadyhle zbývá jako jeden týpek. A možná dva, kdo ví, ale... není to rozhodně nic šílenýho. Tak. No vydá, získáno nový oblečení.
Sheila, I got her done. Haven't lost your touch, mystery man. I've sent your payment, and like I've said, there's still plenty to do if you're game. I'll let you know. Nějaký ten dovednostní bod, tak skvělý. Hodíme to tadyhle do té baterky, jak jsem říkal. Tak, potvrdit, super. No tohle bychom měli tím pádem. Tak fajn, další misi máme tamhle, co je tohleto? Pouliční úklid. Vyhoďte 3 cíle, do povětří, jasný, nepovinný úkol, bez použití zbraní. Aha, fajn, ale my teďka půjdeme teda na hlavní misi, tohle je zase taky pouliční úklid, online pouliční úklid, tohle to jsou nějaký řidičský kontrakty. Fajn, fajn, fajn. Takže jo, tohle by bylo. A my teda chceme jít na... No, tadyhle. Takže můžeme se tu nějako přesunout? Jo. No, tak jo, jsme tady. Vypadá to, že to nebude uvnitř úkrytu, ale... Tadyhle na ulici, fajn. Tobias always did know how to get my goat, but he's stuck with me, so he's gonna have to deal. If there's a chance I can get him out of this, I owe it to him to try. I'm giving up a hell of a lot to do it too. Like for all I know, he's probably already split on me. Shit. Tak jo, jdeme za Tobiasem. Setkejte se v silu. Let's go. Tak, to by asi jdeme se promluvit. Ray, this place is amazing. I can't believe you live here. Lived. I'm past my checkout time. So we need to figure out what Bloom offered for your contract and who they paid. I need a way back into Bloom's system, but our date last night ended messy. So I'm hoping to find a CTOS access point that's a little less armed. Your old think tank. Is it still there? Bloom Forge? Yep, still there. Sometimes I raid their garbage for spare parts. Don't underestimate that place. It may have started as a hackerspace, but Bloom poured in money. Do not underestimate these guys. Expect engineering gone wild. Mad science on a corporate budget. Yeah, I think I can handle a few nerds with expensive toys. I'm bringing Eugene. No, tak jo. Tohle bude sranda. Tak fajn, tamhle to musíme teda získat. Takže se jenom rychle vyšplháme. Dobře, dobře. Tak, tady seš. Autíčko na ovládání, hezky, tak jo. Takovej malej pomocníček, že jo. Tak, hezky nahoru. Tak, budeme se tam muset teda ještě dostat. Vypadneme odsud. Anyway.
No, hezká skrýž, hele, hezká skrýž, to se musí nechat. No, a jdeme asi na to, hele. Je to docela dost daleko, takže by bylo dobrý najít nějakou tu stanici, nebo tadyhle máme potom ještě rozmístěný ty fast travely, tadyhle je přímo stanice, koukám. Takže rychlej přesun je momentálně ale nedostupný. Tak to je blbý, tak tam budeme muset asi pravděpodobně. Tak, omlouvám se za menší střih, kde jsme to skončili, jo, budeme se tam teda muset nějakým způsobem dostat. Fast travel teda momentálně nefunguje, takže hádám, že nepůjde pomocí fast travelu cestovat ani pomocí vlaku, takže jedeme autem. The rat-faced DJ abandoned his set midway through the performance after a run-in with alleged vigilante Aiden Pierce. Fans are left wondering, was the whole encounter staged, or was Default simply in the wrong place at the wrong time? Whichever the case, sales for Default's newest album have gone up. Tak, budeme se tam muset přesunout autem. Můžeme to ještě teda vyzkoušet, jestli náhodou už teďka nás to nepustí, ale ne, je to pořád nedostupný. No, tak jo, prostě se tadyhle projedem, hele. Prostě se tadyhle projedem. Tak, počká, takhle jsem to možná nemusel úplně brát, ale je to taky cesta, kterou projedeme. Tak, hezky se tadyhle projedeme po těch krásně osvětlených ulicích. Tak, wow, to bylo těsný, tohle taky a tohle taky, ale nakonec to všechno vyšlo, to jsem rozhodně rád. Tak, vydá. No, jsem rád, že jsme tadyhle ještě nikoho nepřizabili při téhletý šílený cestě. No a jo, chtěl bych teda ještě dokončit tuhletu misi v dnešní části, takže uvidíme, jak dlouhá bude a celkově, jak to všechno bude komplikovaný. Takže let's go, už jsme tady. Tak, budeme tam muset proniknout, no, to nebude vůbec jednoduchý. Tak, musíme se dostat teda tamhle, takže jdeme na to. Kamery tu jsou. No, budeme to tadyhle potřebovat nejspíš vyčistit. Tak, máme nějaký zbraně? Vypadá to, že jo. Tak, fajn. Můžeme si alespoň označit veškerý cíle, který máme momentálně na dohled. Tadyhle už asi žádný další nejsou. Tak, fajn. Dobrý, zatím to jde pěkně. Tak, nevím teďka, s kam mě viděl ten poslední cíl. Jo, jinak, pokud by se vám zdálo, že to automaticky zaměřuje na ty nepřátelé, tak taky mi to připadá. Prostě to vždycky lokne na tu hlavu. Ne teda úplně vždycky, ale většinou to tak bývá s tím, že jsem tam nikde nenašel jako v nastavení nějakej deaktivátor toho auto-aimu, takže nevím, těžko říct, jak to přesně jako tadyhle je řešený. No, tak jako tak. Je tadyhle někdo, nebo ten je dole? Ne, je tadyhle. Sakra. Já ho budu potřebovat odstranit. Hele. Tenhle ten výbuch, uvidíme jestli... Heh, on to normálně hodil k němu.
To je Magor, kurňa. Tak to je dobrý šílenec, ale on normálně ten granát napálil přímo k němu. Tak, tadyhle ho ještě můžu přilákat, ale to už nebude potřeba, já ho tadyhle rovnou sestřelím. No, tak fajn, kámo, hele, ty jsi to vybral, to je tvoje volba. Tadyhle potom jsou ještě dva. No, tak jo. A my jsme uvnitř. Haha, skvělý. They've got something set up here. Let's see if I can spoil the surprise. Aha, bezpečnostní ta kurňa, tak přes tohle to se budeme muset dostat, Tak to zrovna není úplně to, co jsem potřeboval, sakra, ale jo, jdeme na to, hele. Budeme se muset dostat přes tadyhle tenhle ten systém, aby nás neodhalil. I když si myslím, že tam stejně jako najdou ty těla, takže už tak trochu odhaleni jsme. Sneaky. Tak jako tak, tohle to by bylo. Skvělý, zavoláme s výtah. A můžeme jet. No, I mean, I ordered them before I got promoted out of Bloom Forge. I can't believe they kept them. The guys always did love Retrotech, but you trip one of those, and Bloom Forge goes offline to prevent a breach. Shit. No, tak jo. Všude samý lasery. Skvělý. Opravdu skvělý, tak vypadá to, že se ještě vezeme. A už by se to sakra mohlo otevřít, nebo ne? Kamera. A nic dalšího tadyhle není, kurňa. Tak, ale pořád jedeme dolů. No, vida, jsme tady, tak, tadyhle už jsou první z nich. No, tak tohle to bude teda skvělý. Tak, tohle to proběhneme, tyhle ty lasery teda nebyly nějak extra... extra... složitý projít, tak tadyhle jsou, koukám, dveře zablokovaný baseballovou pálkou. No, všem tohleto vypadá rozhodně na něco, co tak jednoduše projít nepůjde. Tak, potřebujeme autíčko na ovládání, což je tohle. Tak, vyrobíte po odemčení dovedností. Aha, já tadyhle... No, to je zvláštní, ale funguje to. Tak, plyn, jasný, jasný. Přivolat zpět je R-ko a použít G-čko, fajn. Tak jo, jedeme, potřebujeme to tadyhle nějak vyřadit, odemknout. Tak, zjištěna slabina. Nějaký soubor zvukový, ale tohle to nepotřebujeme. My potřebujeme jít tadyhle po té bílé trase. Nemůžeme jít rychleji? Nemůžeme. No, každopádně tadyhle... by nám to mělo odemknout tu cestu. Tak fajn, a my už se to tadyhle dořešíme. Skvělý, bezpečnostní systém by byl vypnut. Tak, můžeme se tadyhle ještě odskočit, ale na tohle není čas. Tak fajn, no, tak tohle je perfektní. Tohle to je fakt perfektní, hele. Dívejte se na to. Modular valve control systems built to expand or retract based on internal pressure changes. Oh, and the lasers. Yeah, definitely you. No, tohle to nevím, jestli půjde vůbec nějakým způsobem deaktivovat, hele. To fakt netuším. A tadyhle koukám, tenhle ten laser jezdí tam zpátky. Tak to je perfektní, vážně. Takže když zůstaneme... Počkej, já to kašlu, já to tady proběhnu. Normálně do lůchu. Nevím, jak se mi to povedlo, ale nakonec nás to nedetekovalo. Tak, skvělý. Ale tadyhle už je to teda úplně šílený. Tadyhle to neprojedu. Tadyhle to budu muset nějak hacknout nebo něco. Jak to tadyhle funguje?
No, dostal jsem se zde, to je sice hezký, ale... Tak, výrobní součástky, to mi ale moc nepomůže, není tadyhle ještě nějaká kamera. Protože tohle to jako proběhnout, já nevím přesně, kde ty lasery, oni jezdí pravděpodobně jenom po těch vyznačených čarách, že jo? Takže... Nevím, tohle to asi neproběhnu úplně tak jednoduše. A nevím vůbec, jestli to proběhnu nějako. Tadhle se potom budu moct schovat například tamhle. Takže jakmile to projede, tak já proběhnu zde. A jakmile to tohle projede zpátky, tak se rozběhnu. A jsme na druhé straně. No, vyšlo to, i když teda vážně nevím, jak jsem tohle to udělal. Ale funguje to. Tak, zase práce pro autíčko. Tak jo, hezky opatrně. Sledujte datovou linku. Tak, jenže tadyhle už jsou nepřátelé, že jo? Tak. Jen se jdi podívat, co se tam děje u toho stolku. On se nepůjde podívat, hele. On to normálně... to je sráč. On to normálně šel mrknout někde jinde. Což ale znamená, že se možná bude vracet. Že se bude vracet, no jasný, že jo, a já už ho nepřilákám znova. Nebo jo, jo, přilákám ho znova, tak kdyby náhodou, hele, tak je tadyhle nachystaná pro tebe nějaká ta past, ale kurňa, ten se tam jako nějak, jaksi sešel s těma ostatníma, takže nevím, tohle to nebude úplně jednoduchý projít. Už tady jde další. Takže já tady zajedu. Chtěl jsem alespoň toho jednoho přilákat, jenže ten na to úplně kašle. Druhý je kde? Stojí taky tady. Sakra. To je fakt blbý. Tohle to je fakt blbý, ten je tady zrovna tak otočený. Já tady ani nemůžu hacknout žádnou kameru, nic. No, zjištěna slabina, tak to je perfektní, ale co já s tím? Jo, takhle, já ještě tam někoho můžu přilákat, OK. Tak, jdi se tam podívat a já už jedu dál. Hezky opatrně. Tak, tadyhle bude cesta přímo pro mě, skvělý. Tak jo, vy tam hezky zůstaňte, akorát teďka. No, je to docela riziko. Je to docela riziko, ale jedu dál, hele, projedu to dál. Teďka nevím. A počkej, tadyhle na tu vysoko, na tu zdvižnou platformu asi chci. Jo, tady si myslím, že to není zrovna úplně nejhorší nápad, nejhorší strategie. Tak jedeme dál. A odemknout. Tím pádem by to mělo být, že jo, hele, máme odemčeno, nebo ne? Myslím si, že asi jo. Tak, fajn. Takže je to... odemčený. No, skvělý. Are you fucking kidding me? What? What indeed? What indeed? Tak, tadyhle koukám, se můžeme vždycky na chvíli skrýt, protože spustili jsme poplach, tak nás to asi lízlo, sakra, ten jeden laser. Ale tam se vždycky můžeme potom skrýt za ty plošiny, podle mě, kde jsme uloženi, hnedka tadyhle. Takže takhle to jede, teďka když to proběhneme, spustíme to. Nevím, tam jsem se asi nějak prostě odhalil blbě. Takže až to projede, tak teďka můžeme vyrazit.
Můžeme jít zde, ale tadyhle... Aha, tak to možná nepůjde, protože... Ono, jak se to tak otáčí... Tak nás to může vzít možná i skrz to, nevím, nevím, ale jako... Vypadá to tak. Tak, teďka budu muset někde zpátky. A zpátky projdu jedině tak, že to tadyhle celý oběhnu. Tak nevím, vyjde to? Tak vyjde. Ale no tak, proč jsem zaběhl zrovna do tohle? A tohle to jsem nechtěl, sakra. Já jsem zaběhl tam do toho krytu. Já jsem zaběhl tam do toho krytu, no. Tak ještě jednou, hele. Použít. Tak, skvělý. Teďka to rychle proběhnou tady. A běžíme dál. Tak, tomuhle. No, dobře. A tadyhle se můžeme dostat. Skvělý, a jsme zase o kus blíž a teďka ještě poslední. Tak, tohle je naše šance. No jasný, že jo, kruci. Tak tohle to bude zase něco. Tak, tadyhle nemůžeme nic dalšího aktivovat, tadyhle jsou všude ty pasti. No, ale tady mi to nepomůže, hele. Kurňa, jo, tadyhle ten budu muset otočit nejdřív. Takže ze všeho nejdřív. Otáčíme tohle, já budu muset... No, první... První problém je tadyhle ten zámek. Takže jak to uděláme, takhle? Jo, a tím pádem ještě navedeme nějaký ten... Proud do tady tohle, no proud, chápete, co tím myslím? Čekaj, ale tadyhle to není úplně tak, jak bych chtěl, takhle. Tohle je to, co jsem chtěl a tím pádem všechny už teda vedou zde, takže tohle to přesměrujeme a tohle to přesměrujeme takhle. Prostě tohle to nepůjde, co třeba takhle. Jo, skvělý. Tak, vypnu to, parádička. Okay, let's see what you got on Fruer. Damn, this is worse than I thought. I'll call him once I'm out of here, but first let's make sure I do get out of here. Time for me to make my exit. Gonna cut the lights. Zasnu světla. Tak jo, už tady jdou stráže, hele. Už tady jdou stráže. Tak jen pojď, ty stráči, jen pojď. Tak jen co projdeš, tak tě dostanu. Doufám teda. Tak jeden vyřízený. Druhý stojí tamhle. Tak, fajn, pistolku přebíjím a... padám odsud. Tak jo, vylepšete aukíčko od Tasera. Tak to se mi líbí, hele. Tak to se mi líbí. Dálkově ovládaný Taser. No tak to, abychom to rychle zkusili, že jo? Takže... Tohle... Jo, máme to aukíčko. Stiskem. Takhle ho vyšlo, nebo ne? Jo. A potom ten taser použiju. Skvělý. Tak to je cool. To se mi líbí, hele. To se mi líbí. Tak, tohle to můžu hacknout, nevím, co mi to dá, jenom nějaký systémový klíč. Tak,
Tak, další stráže jsou vyřízený. Tam jsou ještě další dva. Tak, pojďte. No, vydá. Odpálení. A já už můžu jenom hezky odpochodovat pryč. Tak, my potřebujeme tamhle k tomu bodu. Jsou tady ještě další. Nejsem si jistý, tady jsou jenom zachycený nějaký zvukový blbosti, to nepotřebujem. Kruci. Tak, fajn. A zdrháme. Výtah se můžeme rovnou zavolat. Tak, někdo uvnitř, to se mi líbí. A jedeme. It's real fucking bad. They got A-list fixers on you, man. Same type they've got on me, only I've been masking my trail for years. Hell, they don't even have my biometrics and they still keep finding me. Now they seem to want you just as bad. After a decade? Why? I don't know. But we need to figure this shit out before we can map out an escape plan. We don't have much to go on. All we know is that the fixers found out you were living in Hobotown. Yeah, well, they won't see me back there. What do we do now? I got an idea. I'll pick you up so we can move on to phase two. Don't say it like that. You're gonna give me a panic attack. Better you have one now than when we get there. Because we're gonna use you to draw out the fixers. No. Ray, no? No? Gotta go. Things are about to get real loud. Tak jo. Myslím si, že je čas odsud co nejrychleji vypadnout. Takže kde to vezmem? Tadyhle asi slítnu, co? Když to vezmu tadyhle, kurňa. Tadyhle jako to nepřipadá v úvahu, že bych skočil. Co třeba tadyhle? Ne, tohle to nedám, ten dopad. Tadyhle budu muset najít nějaký hezký schodiště a slíz dolů. Tak, skvělý. Vydá, jeden vyřízený. Tak, tamhle jde další stráž. To není dobrý. To není dobrý, tadyhle těch stráží extrémně moc a tahle ta epizoda už je taky docela dost dlouhá, hele. Co si budem? Tak hoši, já vás tady už nebudu nadále obtěžovat. Budu si hledět hezky svýho a jen odsud vypadnu. No, to by byla solidní výška na seskok. To by byla solidní výška na seskok. Tak, rychle tadyhle skrz tu bránu pryč. A jsme z toho venku. Tak jo, mise dokončena. Tohle by bylo. Takže doufám, že se vám tady tahle epizodka líbila. Pokud ano, budu rád, když dáte like. Popřípadě zanecháte na mém kanále odběr. No a příště teda pokračujeme. Takže ještě tadyhle bude. Myslel jsem si, že nějaký ten rozhovor, ale asi ne. Takže už zbývá říct jen jiné. Tak lidi, čaute.